Používá pseudonym, protože se zabývá otázkami bezpečnosti. To znamená, mu se bojí asi. A nebo to má na starosti pracovně, ne? No, otázky bezpečnosti, čili on se bojí. Ale tady píšou, že ze stránek ochlazení přímo čiší, že svět špionáže dobře zná. Místa, kam svého hrdinu posílá, má důkladně zmapovaná. Některé stránky okořeně skutečnými příhodami z polistopadového hradu i z činnosti tajných služeb. Ukazuje to na jeho příslušnost k disentu a k polistopadové zpravodajské komunitě. Jste taky v disentu, ne? Disentu, no tak svým způsobem, jo. Ale... Svým způsobem jste založil nějakou tu iniciativu, jak se to jmenovalo? Otevřený dialog. Otevřený dialog. Spolu zakládám. Stránky okořenuje skutečnými příhodami z polistopadového hradu. No. Doktore Wolfe, máme vás. Autor si oblíbil svět France Kafky a svět špionáže se mu zdá stejně podivný a nejistý, nemůže v něm nikomu důvěřovat, ani sobě, ani nadřízením, ani přátelům. Prosím vás, tak vy jako diplomat přece, když vznikne takováhle krize, tak to musíte vědět. Je, tak v tom rozvědka jede, ne? No měla by. No ne, měla by. No tak v čem jiným než? No měla by zjišťovat informace. A spolupracuje s diplomatama, ne? Někdy. No, když je potřeba. Když je zapotřebí. No, a teďko třeba rozvědka řekne, tak ať tam jede někdo z diplomatů to trošku... Žehlit. Prožehlit. Jo. No, vyslal vás takhle někdy někdo někam, abyste to žehlil? Něco takového. Třeba v Izraeli. No, tak v Izraeli jsme žehlili pořád. My jsme byli jako předsednická země Evropské unie předsednickou zemí, když tam došlo k té válce v Gaze. No. Že jo, a potom tam jsme a to žehlili to, dva měsíce. A jak vypadá, já nechci teď konkrétně, ale jak vypadá takový začátek, že žehlení? Přijdete, řeknete, tam nemusíte říkat ahoj tatínku nebo maminko, že jo. A teď začnete jako říkat v rámci toho, že jsme byli součástí nebo předsednickou zemí, tak začnete říkat co třeba. No tak začnete, jednak přijdete s názorem, který máte nejenom vy jako předsednická. Ne názorem, ale než jim řeknete počasí, jak se máte, že jo, je no dneska určitě, hezky, teplo, to jak dlouho, no. Jak dlouho to trvá tohleto kecáníčko? 30 sekund. 30 sekund, no. On taky takhle říká dneska pěkně, vám to sluší a tohle. No a teď se začne a dejme tomu, že iniciativa by byla na mě, tak začal bych jako čím? Jako kdybych byl na vašem místě, že vznikne nějaký konflikt. Začal byste s tím, že nám dělá velký starosti, že tady se bojuje, že tady umírají lidi, že my bychom rádi v tom udělali něco, aby se nebojovalo, že bychom rádi poskytli nějakou humanitární pomoc těm lidem, který to postihlo, že bychom nabízeli zprostředkování mezi těmi znepřátelenými stranami, aby... Jak dlouho on vás nechá takhle mluvit asi? No přijde na to, jestli říkáte hovadiny, anebo ne. Jo? Čili podle toho poznáte, jak jste na tom, když řekne po 20 vteřinách stačí. Pochopitelně, děkuji vám. Děkuji vám a teď on uvidíme začne, se. A on začne říkat své argumenty, nebo řekne, že můžete už zase jít domů? Ne, tak jako ne. Když mluvíte rozumně, tak samozřejmě on přednese postoj své argumenty, vlády, svoje argumenty, řekne, proč to, co chcete, nejde tak rychle, nebo proč by to chtěli jinak a tak dále. No a pak zase mluvíte vy a pak, takže trvá celý den taky. No tak celý den jste tam asi nikdy nebyl, ne, takhle? No tak existují jednání, kde se stráví celý den i více, že jo? Tak to je výjimka, ale běžně to je tak, co, hodinku, dvě, ne? Běžně je to hodinku, dvě. Hodinku, dvě, no. A teď, když to skončí, tak co, máte oběd, ne, nebo... No, to si koupím sám ten oběd, to už. No já vím, že ale... To není s obědem, jako. Ne, ale tohle skončí, jdete si na oběd a máte volno, ten den je vyjednáno. Ne, pak musíte zpátky do úřadu, no. Musíte o tom napsat telegram, ne? Jo, že jste tam jednal, co říkal on, co jsem říkal já, jak to vypadá, co si o tom myslíme. No a pak už máte volno, ne? Pak už normálně výřivka... No tak tou dobou, než napíšete ten telegram, taky už může být večer. A no to záleží, jestli ťukáte pomalu, že jo, to píšete celý den, ale ne, jinak když... To záleží na tom, jestli u toho přemýšlíte taky, ne? A proč? Tak no já napíšu, co on říkal, to přemýšlet nemusí. Ale tam nepíšete jenom to, co on říkal, tam taky píšete nějakou analýzu. Jo takhle, myslím si, že kecám. Ano, přesně tak, jo. Nějaký doporučení svý vládě, jo. A je slabinger na blondýny, pošlete něco.
S tím se taky pracuje, ne? Tu dodá rozvědka, no, ale tu blondýnu. To jsou spíš metody práce rozvědky, než diplomacie. No, říkám, tu dodá rozvědka. No. Jenom převezmete a jedete tam s ní, jak si... Jako, tam dovedu. A třeba vy taky můžete být někdy předmětem zájmu zahraniční rozvědky zase, ne? Pochopitelně. A jak to poznáte to? Asi ne, ne? No tak, podívejte se, proto máme určitá... Všichni diplomaté mají určitá bezpečnostní opatření, aby jim nikdo neposlouchal telefon, aby jim nikdo nečet přes rameno, co právě píšou a tak dále. No to jo, to je jasný. Ale samozřejmě, že nemůžete vyloučit, že o vás má někdo zájem. No ne, tak sedím někde na večeři, nebo co přisedne si půvabná slečna, dáma. No jasně. Že jo, začne nenucenou konverzaci a jak já si mám říct teďko bacha? Rozvědka nebo štěstí? Dívejte se, když jste v první řadě... Pardon, byste to asi nikdy nezažil, ale já třeba byl vystavený, tak... Když jste ženatej, tak si tu otázku ani nepoložíte, ne? Ano, rovnou zdrháte s tou blondýnou říct, tady neblází. To je jedno, jestli je to rozvědka, tam je to jasný. No a ještě mi řekněte, teďko, vy už jste teda... Vy teprve půjdete na to přijetí ke královně? 10. prosince. Takže co, máte pro ní nějaký dárek nebo něco? No, ona normálně nepřijímá dárky, ale jeden dárek pro ní budu mít, ale nerad bych o tom tady mluvil, no. No to ne, to si řekneme. To by byla škoda, aby jsme si to neřekli. Tak je to dárek za Českou republiku asi, ne? Ne, k tomu přijetí, k tomu předávání... Ona si na tohle nedívá, maminka. K tomu předávání pověřovacích listin nejde velvyslanec sám, ale jde se svou paní. Ano. Moje paní je fotografka. Čili takovej nějaký to bude dárek. A kdo pak je na té fotografii? To se uvidí až 10. Michal Žantovský!